Účinně bojovat proti nekalým praktikám podobných prodejců a zamezit tak okrádání občanů, tak to je záměr a hlavní důvod, proč vedení města Veselí nad Moravou vydalo tržní řád. Ve chvíli, kdy je tento podobný nebo pochůzkový prodejce přistižen, tak v každém případě se tedy jedná o přestupkové jednání, které probíhá nebo které nadále je vedeno před stejším správním úřadem. A je možno uložit pokutu až v řádu několika tisíc korun. Jednali se o správní delikt, to znamená o porušení zákona ze strany právnické osoby, tedy firmy, která vlastně nabízí tento prodej, tak už se jedná vlastně o možné uložení sankcí v řádu několika desítek tisíc korun. Důvěřivosti penzistů využili před vánočními svátky dvě podvodnice, které pustil do svého bytu v Kolárově ulici starší manželský pár. Ženy po chvíli odešly z 80 tisíci. Radnice i policie znovu důrazně žádá občany, aby byli opatrní a nepouštěli cizí osoby do bytu. V případě, že jsou lidi kontaktovaní takovými to prodejci a znovu odkazují na nařízení, které toto zakazuje v našem městě, tak okamžitě je třeba volat hlídku městské policie, nejlépe na čísle 156, respektive z mobilního telefonu je třeba volat na pevnou linku a to je 518 32 28 95. Naše stálá služba okamžitě vyšle dvoučlenou hlídku, která na místo přijede, zjistí skutečný stav a na místě celou situaci vyřeší. V loňském roce zajíždila městská policie k několika desítkám případů, které většinou vyřešila na místě blokovou pokutou. Například v prosinci čekala sankce na prodejce, kteří nabízeli výhodný tarif za elektřinu.